Letos poprvé se také Vsetínská knihovna zapojila do celorepublikového projektu půjčování živých knih. Namísto běžných knížek se půjčovali lidé. Takže se vybírají lidé se zajímavým životním příběhem, které mají co sdělit, a toho se vlastně potom využívá pro takovou interaktivní výpůjčku, spíše se jedná o takovou besedu nebo rozhovor. Do K-klubu si studenti přišli k besedě zapůjčit známého českého hudebníka, skladatele a dirigenta Varhana Orchestroviče Bauera, a řeč byla nejen o hudbě. Sigmund Freud, ten se narodil v Příboru, tady někde. No, takže to je taky Čech. Tak mi nikdo nevypráví, že to je rakouský psycholog, s tím ať jdou do háje, to je nesmysl, to je prostě Čech. V klidných prostorách studovny se zase rozjímalo nad duchovními, ale i jinými tématy s páterem Markem Poláčikem, správcem farnosti v Novém Hrozenkově. Odlehčeně se pak debatovalo se třetí živou knihou. Tou byl autor projektů Šachy a Piana v ulicích Ondřej Kobza. Co mě hodně zvedlo náladu, tak jedna slečna mi říkala, takže vy jste kdo vlastně? Vy jste aktivní kulturista? Protože občas v médiích jsem označovaný jako kulturní aktivista. A není cílem, abych jako chryl každý měsíc nový nápad, spíš jako jenom pár a pořádně. Zajímalo nás, kdy bude nějaké piano instalováno také v ulicích Vsetína. Doufám, že třeba do května, ano. Nové živé knihy si ale budete moci zapůjčit nejdříve za rok. Kdo bude živou knihou, se budeme muset nechat překvapit.